vítejte u nového shrnutí o nadcházející epizodě 27, tedy u Oiko speciálu 5. série, neboli co zatím víme. Varování, video obsahuje spoilery, tedy unikly informace. Případ, abyste si neskazili epizodu, tak jdeme na video. Tato epizoda vyjde ke konci června tohoto roku na webových stránkách Britain Foundation. Zde je zdroj, ze kterého víme a kdy bude tato epizoda uvedena. Dí této speciální epizody nebude navazovat na konec 5. série. Bude se odehrávat něco mezi 20. a 24. epizodou 5. série, která byla vytvořena za účasti nadace Britain Foundation s cílem, aby lidi věděli o znečištění plastovým odpadem v Paříži. Tato epizoda bude první epizodou seriálu, která bude zpřístupněna zdarma. Mimo jiné je tato epizoda plně hotová. Animační studio, který animuje, se jmenuje sám. V této epizodě Monarch použije kvami polen pro znásobení sil padoucha. V této epizodě bude akumatizován Brethren King na King of Plastic, neboli plastového krále. Marinette a Adrian a jejich přátelé chtí aktivně bojovat proti znečištění plastů v Paříži. Dobrodružství vede Marinette k tomu, aby si uvědomila, že skupina by se měla pokusit vyřešit problém u jeho kořene tím, že se pokusí osobně setkat s největším výrobcem plastů a přesvědčit ho, aby změnil své návyky, ale Super Baruch Monarch má jiné plány. Asi netřeba uvádět, ale úniky se nevyhly ani této epizody. Před necelým týdnem unikl celý storyboard a scénář z epizody, což je vlastně fatální. Výsledkem, že celá 5. série unikla na internet. Vyhněte se těmto únikům a vyčkejte na epizodu, která vyjde ke konci června tohoto roku. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dám vám teď vyvdy či na novinkovém Instagramu. A příště se podíváme na shrnutí informací k nadcházejícímu filmu. Bude to velmi obsáhlé video, takže se můžete na co těšit. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy něco z života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.